Ahojky, vítejte u nového videa, u nového vlogu a u druhého dílu Vlogmas. Přestože ještě není prosinec, pouze konec listopadu, tak už na nás ze všech stran křičí všechny billboardy Vánoce, Vánoce a prosinec je za mě měsícem Vánoc. Ještě druhý vinu tomu, jaké byly přípravy na Vánoce, ještě předtím, než vůbec začal prosinec. A pak už od třetího vlogmasu začneme klasický vlog. Většinu dneška jsme měli soustředění s dramaťákem, takže jsem měla klasický přednes a pak i hlavní hodinu a musela jsem se kvůli tomu probouzet jako v 8:30. A to se mi fakt nechtělo. Jestli vypadám taky trochu mrtvě, tak je to kvůli tomu, že se trošku léčím z nemoci, nebo ani bych tomu neříkala nemoc. Chyběla jsem jenom jeden den, nešla jsem do školy, protože jsem potřebovala trochu zrelaxovat, pořádně se vyspat a tak dále. Ale mám jenom rýmu. V krku mě bolelo úplně na začátku někdy, třeba půl dne, ani ne. To jsem hned jako vyhubila zásorovým čajem, každým dnem se to lepší a dneska už jsem celkem v pohodě. Ale furt je to i slyšet a furt docela dost smrkám, ale právě, že i ty nudla mají dobrou konzistenci, takže prostě je to fajn. Ale nejsem 100% OK. Dneska jsem dělala taky věnce, ty záběry na to se můžete podívat teďka. Možná by do toho šli i trochu něco, tak to už je blbý, věc. No tak to je pěkný cirkus. Když ty si řekla, že zásadně nechceš růžový a fialový věnec a dělám prostě růžový. No tak řídím se podle těch svíček, že by to takhle kombinovaný bylo docela dobrý. No bylo, no. Snad to nebude vypadat tak pěst na oko, ale bude mít Barbie věnec. No tak to zkusíme, když to bude špatný, tak... Teď se to dá sundat, teď to tam nejdřív to nandej. Hele, a s těma bodcema nebo je jinýma? No tak když už jsou tam tady ty bodce, tak bych to dala na tíhle. Takhle to dáš s těma svíčkama do toho obýváku a prostě tam nasázíš tyhle 3 velké věci a je to... Akorát ty svíčky vypadají třeba křivě na tom foťáku, ale v reálu podle mě ne, ale možná je to tím, že tam zkreslený ten pohled, jo, jsou... Méně zábavná část úklid. Tady si jmenuje se pro tetu. Pro babičku jsme ho už poslali a zbyly tady noviny.
nějaký prostě kusy rozbitých těch ornamentů třeba z minulých let. Starý prostě neslepený kusy tady pistole, takže jde se uklízet. I když první adventní neděle bude až za týden, tak bylo na čase začít tvořit ty věnce, protože to netrvá zase tak dlouho, ale přece nám to zabere nějaký čas a já jsem nevěděla, jak by to stíhala. Navíc nedělám jenom naší rodině, ale dělám ještě tetě a babičce. A babičce jsem to měla jako odvízt příští týden. Můžeš prostě mě přestat stát před těma dveřema, je to docela creepy. Taky dneska sněžilo. Sněžilo teda před pár dny a včera extrémně hodně a vydrželo to přes noc, takže byly bílý chodníky a normálně je posněžení auta a fakt ten sníh vydržel, což je poprvé letos. A na to, že je listopad, tak je to vlastně hrozně fajn a doufám, že to vydrží do Vánoc. To jsme se bavili, že málo kdy to pak vydrží. Ale na dnešek to vydrželo, na dnešek ještě sněžilo a prostě je to fakt krásný a kouzelný a já miluju sníh. Nejsem ten typ člověka, kterým by to vadilo, ale když jsem dneska spěchala na ten dramaťák, tak se v tom teda jako nedá běhat, protože bych se zabila na tom chodníku, zvlášť, že to ještě nebylo teďka posolený, ale i tak to naprosto miluju a nevadí mi, že se musím víc oblíkat, nevadí mi, že to leze prostě za nechty, je to nepříjemný ten mráz, ale mám to hrozně moc ráda. No, takže jsem vyráběla ty vince a jinak jsem dneska nic moc nedělala, protože jsem mám ten dramaťáku a tak. V 8 mi začíná doučování a pak se půjdeme dívat na Star Dance s rodinou, takže tím, že je 6:30, tak to už bude za chvíli. Teďka se půjdu rychle protáhnout. Ne, že to nesnáším, já to mám vlastně hrozně ráda, ale vždycky se to hrozně nutím a občas to je prostě nepříjemné, jakože musíte mít tu disciplinovanost a říct si, jo, prostě půjdu to udělat. Takže to já půjdu dělat teďka, pak asi nějak teda večeře, doučování, Star Dance a jít spát. Dejte mi určitě vědět, ať už do komentář nebo klidně soukromně na Instagram, co byste chtěli v rámci Vlogmas vidět, co vás zajímá, co vás baví, i pokud nemáte tolik rádi Vánoce, jakých témat bych se tady měla dotknout, o čem bych se tady měla bavit, co by vás zajímalo prostě okrajem těch Vánoc, protože zároveň ani já nebudu mít náladu mluvit 24krát prostě v různých videích o Vánocích a ani nevím, jak bych to pokryla. Budeme určitě píst, budeme dělat to hodně společně, pravděpodobně se podíváme na trhy, budeme palit dárky a asi budou nějaký večírky nebo něco takového vánoční. Budu mít narozeniny v rámci Vlogmasu, takže zajímavých věcí se bude dít hodně a já mám fakt hodně naplněný program. Chtěla bych se bavit tady i o tom, co zajímá vás, ukázat něco, co by mohlo zajímat vás a tak. Takže let me know a já jdu dobít baterku, protože už tady není a jdu se protáhnout. Já tady mluvím, protože abych to odtálila, že jo? Jsem nějaká unavená, ale řekla bych, že je to tím, že je brzo ráno. No, brzo ráno, ne, asi po 9. Spala jsem nějakých 10 hodin, takže to určitě není tím, že by byla nevyspalá. Ale nevím, no, nejsem úplně čerstvá. Dneska se vrhnu asi na školu, doplním to, na co jsem chyběla v pátek. A prosím vás, ten sníh, to je naprosto kouzelný. Chováčky od babičky k snídani, čajíček a taky tady pilulka, protože tam jsou nějaký vitamíny, myslím, že toho koupím, nebo nějaké laktobace nebo chuj, co, protože jsou nemocný a tady ještě si dobrat proti rýmě, tak neprohodila holu. Včera jsem dostala menstruaci, zjistila jsem to večer, takže jsem hned nasadila menstruační kalhotky, všechno je v pohodě. Zhoršila se mi ale pleť. Tu jsem teďka jako vylepšovala poslední třeba 3 měsíce, protože jak je škola a stres a všechno, tak se mi zhoršuje jako pořád a starat se o ní je mnohem náročnější. No a když mám menstruaci, tak se to vždycky úplně pokazí. Takže mám všude takhle pupínky. A jsem taky taková nafouklá, je to nepříjemný, že jo, prostě menstruace a tohle období v měsíci není úplně příjemný vždycky, ale jako mám celkem dobrou náladu. Jenom to není prostě 100% fajn, že jo.
je už něco popolední a já jsem přepisovala nějaký informace z materiálu na zeměpis, co máme k západní Evropě, který jsem měla psát v pátek. Já jsem nešla do té školy, protože mi prostě nebylo úplně dobře. A dneska mám pak ještě ve 3 sraz s nejlepší kamarádkou, půjdeme někam do kavárny, sednout si, asi ani ne na dlouho, furt mi není jako 100% dobře, že jo. Tak to nechci ani nějak přeceňovat, takže se sedneme na hoďku 2 někde. Spíš tak popovídáme, já se pak vrátím domů, budu dělat tady brigádu a hned potom mi začíná doučování a to mi skončí někde mezi 8 a 9 a to bude v finále celkem čas si umýt vlasy, protože jsou takový už blbý dneska a je to vlastně spát skoro. My takhle dostáváme materiál v Miru, což je aplikace, kde máte vlastně neomezený prostor a můžete tam takhle vkládat prezentace, cokoliv. To dělá náš učitel na zeměpis a dějepis. Máme to na oba 2 předměty a je to teda docela zabijácký, protože tam toho vyjde hrozně moc. My v hodinách máme prezentace, takže každý student má prezentaci na nějaké téma důležité k určité jedné zemi. Pak probíráme tady ty jednotlivé fotky, kterým nám něco píše a tak dále, což je fajn způsob učení, ale na ten test mi to extrémně nevyhovuje, protože pak vlastně máme samostudium doma a to samostudium je vždycky nějaký text, který buď napíše on sám, nebo tady to skopírovat z nějaký učebnice. 8 stránek textu prostě, jsou tady nějaké fotky, ale jako je to 8 stránek, který se víceméně jako naučíte nazpaměť. A i když to v nějakých větách a já se tady přepisuju prostě spíš v bodech, tak já to mám prostě na několik stránek. Myslím si, že teď píšu 5. asi. A navíc jsou tady nějaké otázky, takže na ty se ještě podívám a pak ještě zpracuju nějak ty fotky, ty si buď vytisknu nebo nějak si dám taky do toho seštu, protože se mi učí líp z papírové formy, ale je to jako fakt dost zabijácký. Mám tu moji brigádu, ale vůbec mi do toho nechtěla. Ani teď se mi do toho nechce, ale poslouchám podcasty, takže mi to docela odsejpá. Jsem hned celý půl se zametání a pak ještě vytírání. Fakt se mi nechce, ale aspoň vím, že jako moje odměna bude, jakmile to končím, že se potkám s nejlepší kamarádkou a pak půjdeme na nějaký dobrý dezert, pití a tak. Já jsem se vrátila z města. My už máme vánoční stromeček, už je rozsvícený a vůbec jsem o tom nevěděla. Ale prý se nějak rozsvícel dřív. A nikde jsem to neslyšela, ne, že bych se na to rozsvícení stromečku chodila dívat nějak pravidelně, ale prostě už svítí. A to je nádhera, za chvíli budou i trhy a už se na to moc těším. I když nejsem ten typ člověka, který by miloval mrznout venku u těch trhů, tak mi to přijde hezký a prostě minimálně jednou za to vánoční období se tam podívám. Extrémně tady prostě nějaký ošklivý pupínek, který nejde vmáčknout, ale bolí extrémně hodně. Byli jsme v kavárně s nejlepší kamarádkou, což bylo hrozně fajn, povídali jsme si. Pak já jsem potřebovala do Teska, tak tam jsme běželi pro chleba. Ona zase vánoční dárek, který nakonec nepořídila, ale prostě jsme to prošli. Podívali jsme se na náměstí a z náměstí. Ale úplně jsem se uvědomila, jak to vánoční období je kouzelný a jak mě to vánoční období nabíjí energii, což je divný říct. Dobrý, už mamka doluxovala, takže něco slyšíte. Zároveň to světlo teda není ideální, takže zvuk možná lepší, obraz stejně nic moc. Jak jsem tady rozsvítila tu lampičku, tak stejně je akorát víc vidět tady ten hrozný pupínek. Takže jsem si vůbec nepomohla. A stejně to světlo je hrozný, protože já ty zdroje světla mám všechny jako odsaď a žádný z té druhé strany odkud mám okna, protože normálně je světlo, ale takhle prostě, když už je 6, tak není prostě světlo, takže je to hrozný to nějak skloubit dohromady a mít použitelné nastavení, když je taková tma. Ale myslím, že to je taky důvod, proč ty Vánoce přidávají energii, protože v ty zimní, podzimní měsíce prostě je hrozně brzo tma, ve 4 jdete domů a je prostě už tma. Ve 3 je šero, ve 2 začíná být šero. Jakože ty jediný světlý hodiny v průběhu dne, těch je třeba 4 nebo 6 a je to ty hodiny, které trávíme prostě buď ve škole nebo v práci. A rozhodně
to není vůbec jako příjemný pro tu produktivitu. Jakmile přijdete domů, tak máte chuť jít lehnout a ne jako něco vymýšlet. A ráno taky. Ráno nemáte chuť něco dělat. Ani vylízt z té postele, když prostě lezete do zmrzlého rána. A tím pádem, když to ty Vánoce, tak jako to je jediný takový ten světlý okamžik v tom roce a všechno to svítí prostě všude a všechno jsou světýlka a všichni se na to těší, takže to je fajn. A nestihla jsem to zkazit i z toho důvodu, že prostě žiju furt s rodičema, nežiju sama, takže všechno zařizují furt nějakým způsobem rodiče a nemusím se starat o stromeček. Jídlo na Štědročí. Jasně, že jako pomáhám se sádem, jako dělám třeba i sama prostě, jo, s pečením perníčku, ale vlastně jako takový to sehnat suroviny, fakt zajistit to, aby to bylo, tak s tím nemám žádný starosti. Jediné, co musím zajistit, jsou dárky. Jak jsem říkala, to nemám, ale mám na to měsíc. Začala jsem vymýšlet, docela mě to jako stresuje, i když, jak říkám, ani nemusím prostě se starat o to, abych obdarovala vyloženě širokou rodinu, protože z větší části to prostě dělám mamka, takže třeba jako přispějete nebo jako pomůžete vybrat. Zabalit, nevím něco, ale jako není to vaše hlavní starost. Jako chápete to? Třeba takovýhle světlo je prostě úplně hrozný. A já vím, že mám ten zdroj světla za sebou, ale je to jedno, jako i když to dám z druhé strany, tak to vypadá debilně prostě. Já nevím. Takhle je to fajn. Tady je konečně dobrý světlo a úplně mě to těší, protože jsem našla alespoň nějaký a třeba ráno, když budu chtít nahrát úvod do vlogu a prostě mít aspoň ten začátek fakt jako hezký, tak vím, kde to postavit. Ale je to teda pain, je to fakt na hovno. Ale teď jdu vydat video, který je úplně už hotový. Jenom stačí napsat nějaký popis k tomu videu, přidat náhledovku, kterou jsem teda nevytvořila, takže asi tady nechám něco, co ten YouTube navrhl a pak ji vytvořím prostě zpětně, protože jsem si řekla, že nějaký věci, když jsem si myslela, že přesto nejde vlak a že prostě musí být všechno perfektní, když to vydám, ale naučila jsem se, že třeba tu náhledovku prostě přidám po 3 dnech. Už jsem prostě na nějaké věci ohledně toho YouTube rezignovala a tohle je prostě jedna z nich. Nevím, jak to prostě dělat s těma vlogama. Já tady vydám vlog z července. Nebo co to je? Jo, je to červenec. A hodlám vydávat denně vlogy na YouTube z Vánoc. Z teďka si tohle období. To je náročný v tom školním roce. A dost často jdete prostě na takový ten mod. Ráno vstanu, jdu do školy, jdu na kroužek, doma něco udělám, nevím, uvařím si, stihnu něco udělat prostě. Ale pak zase už musím jít spát, abych naspal nějaký počet aspoň hodin, jdu zase stávat a tak dále. Jako úplně energii něco dělat a vytvářet dál. A myslím, že mám i energii na to zvládnout a dotáhnout do konce, protože to budou asi nějaký 3 týdny. Pak máme prázdniny, volno a Vánoce a pak zase budu muset teda chvíli pracovat a fakt dělat do toho poletí, ale pak zase, jak skončí poletí, tak už toho bude zase trochu méně. A prostě myslím, že mám reálně šanci teď být nějaká konzistentní a ne jenom, že to je chvilka euforie, jako jo, teď toho mám hrozně moc, zvládnu toho hrozně moc a jsem extrémně dobrá, ale že fakt jako, že to nějak udržím, já nevím, jestli vůbec mám jako srozumitelně teď. Hi, dneska mám doučování, začíná mi v 19:50, což není úplně obvyklý, mám ho spíš v sobotu, ne v neděli. A za 2 minutky už je 19:50, takže se jdu připojit. Ahoj. Co děláš teď? No, asi něco do té fyziky. Mám to přečíst? Jo, tak na obrázku je znázorněno. Ty vlogy vůbec nestíhám vydávat. Každý den jedno video je prostě náročný, ale nebojte, všechny je postupem času dostanete. Tohle z toho, co mělo být druhýho, vyjde prostě 3., možná ještě trošku později než obvykle. A ten 3. prostě vyjde ten samý den trošku později taky. Prostě se to snažím nějak dohonit a co nejdřív se stříhat. Ani to celou neděli nebudu mít volnou, každý den se něco děje. Aspoň ty vlogy jsou zajímavý, ale je toho prostě dost a nestíhám to. Takže doufám, že mě nějak omluvíte a že si tak tohle video užíváte. A já se zase s váma uvidím zítra, nebo možná dneska, prostě kdy to další video vyjde. A jsem ráda, že tu se mnou jste, i když je to občas náročný. Tak papa.